Zdar lidi, já jsem Aleš, vítám vás u dnešního videa, ve kterém si ukážeme pár základních cviků na triceps, jak na váš vnější, tak vnitřní i vaši dlouhou hlavu. Budou stačit pro optimální rozvoj, budou stačit na perfektní budování, na perfektní zničení. Je to taková klasika, kterou vidíte ve fitku, kterou vidíte na internetu a určitě se při těchto cvicích nebudete muset cítit divně, že děláte nějaký extravagantní triky, které jsou trošku divný. O tom bude další video, který vyjde za pár dní, abychom si to zase ukázali z malinko jiný stránky. Takže tohle z toho budou tradiční cviky na triceps a potom, pokud se vám videjko bude líbit, si ukážeme i pár netradičních cviků na triceps. OK, nebudeme to zdržovat, vím, že cítím to normálně z vás, že chcete ty tricepsy jít okamžitě rozsekat, takže jsem rád, že jste si našli tohle z toho videjko a doufám, že vás malinko inspiruje k nějakému obměnění vašeho tréninku anebo vás ujistí, že cviky, které používáte na ten váš tricák, jsou správný a pořádně to poroste. OK. Cvik číslo jedna, který můžete zařadit, je stahování tyče na věži. Nevím, jak to přesně u vás pojmenováváte, ale je to takovýhle klasický cvik, kde se postavíte k nějaký klatce, postavíte se do stabilní polohy, to znamená sesadíte ramena, sesadíte lopatky, lokty máte malinko před tělem na jednom místě, nepoužíváte vaše tělo ke koordinaci nebo k vykonání pohybu a vlastně celý pohyb vychází pouze z loktů. Je to, stahujete směrem dolů, což je kontrakce, s tím bude přicházet výdech a pomalu kontrolovaně jdete nahoru, kde vaši tricepsovou hlavu protahujete. Je to velmi jednoduchý cvik na provedení, dá se použít i velká váha, máte většinou možnost v téměř každým druhým fitu tohle to dělat. Je to velmi dobrá věc na lokty, jo, že spousta lidí nemá s tímhletím problém. Dá se dělat hodně opakování, dá se dělat málo opakování, dá se dělat menší váha, dá se dělat větší váha, dá se to perfektně procítit, dá se štelovat pozice loktů, takže je to cvik, který rozhodně doporučuji jak pro warm-up, tak pro dopumpování, tak pro silovější přetížení. Druhý cvik, který si můžeme ukázat, je velmi podobný. Je to stahování provazu na stroj. Oproti stahování tyči je to cvik, který bude malinko náročnější, to znamená, nepoužijete přesně tak velkou váhu, jako jste mohli použít u toho stahování tyče. Budete mít pravděpodobně malinko jinou pozici loktů, to znamená, doporučuji lokty malinko vytočit směrem od těla a stahovat rukama více u těla. Malinko jinak to zaútočí na vaši tricepsovou hlavu, budete to cítit trošku jinak a budete se muset dole ve spodní pozici, to doporučuji, malinká fintička od Aleše, snažit roztahovat lano směrem od sebe pro maximální kontrakci. Stejně jako u předchozího cviku, je to velmi jednoduchý cvik, můžete cvičit na pump, můžete cvičit na menší počet opakování, máte velkou variabilitu a možnost v pozicování těch loktů, to znamená, můžete si cvik upravit podle toho tak, aby vám perfektně seděl, abyste tricepsy opravdu zapojili dobře, abyste to dokázali procítit, což je v rámci kulturistického tréninku velmi důležitá věc. Poslouchejte svoje vlastní tělo, poslouchejte svoje lokty, šlachy, klouby, svaly a upravujte si cviky ne tak, jak vidíte přímo vždycky na videu, ale tak, jak vašemu tělu bude sedět. To je velmi důležitá věc. Používejte hlavu a používejte svaly. Nevykonávejte pouze pohyb z bodu A do bodu B. Soustřeďte se. Tak jo. Další cvik, který jste rozhodně mohli vidět ve fitku, jsou tlaky s jednoručními činkami na rovné nebo nakloněné lavici, záleží na vás. Je to komplexnější, tím pádem náročnější cvik. Zapojíme u toho trošku i hrudník a trošku i vaše ramena. Budeme zapojovat stabilizaci středu těla a je to velmi dobrý cvik na lepší silové zapojení a přetížení našich tricepsů, protože přidávat jednoručky můžeme vlastně do nekonečna podle toho, jaká síla se v nás vlastně skrývá. To znamená, doporučuju s většinou u tohohle z toho cviku je spíše menší počet opakování, 5 až 8, a maximálně ve výjimečných případech to nechávat na dopumpování. Jo? Když je někde podstata nějakého silovějšího přetížení, využijte toho, protože jako naturálové potřebujeme spíše dobrý range of motion, dobrou silovou zátěž a menší počet opakování. Nepumpovat to jako úplně ty největší kulturisti, 38 opakování, jo? Spíše nějakých 5 až 12, 5 až 10 opakování s co nejlepší vahou, aby naše tělo dobře na to reagovalo. Držte lokty víceméně u těla, maximálně kousíček od těla, soustřeďte se na zapojení tricepsu, přece není to jenom bench press klasické, který vidíte, takže si to musíte opět ten pohyb činky nastavit tak, abyste se soustředili na protažení a zapojení tricepsové hlavy. Dolu se nadechujeme, nahoru s kontrakcí vydechujeme, pořádně se to snažte kontrolovat, dobrý tempo, výbušnost anebo pomalý opakování, záleží na vás, jak vám to bude sedět, pořádně ty tricepsy prociťte a rozsekejte na prach.
Když už jsme u tohohle, velmi podobný je samozřejmě bench press na úzký úchop. Je to obdoba klasického bench pressu, který vydáte většinou ve fitku. Čím užší úchop bude, tím více budeme oproti hrudníku, oproti ramenům přetěžovat naše tricepsy. Takže pokud jsou vaše slabina a chcete z klasického bench pressu trošičku ubrat, tak můžete dát ty lokty k sobě, můžete ten úchop malinko stlačit k sobě. Je to velmi dobrý komplexní cvik, to znamená opět se můžete silově přetěžovat, to znamená dejte si tam 5 až 8, 5 až 9 opakování. Co největší váhu s dobrou kontrolou, s dobrou kontrakcí a pořádně ten triceps rozsekejte. U předchozího tlakování s jednoručkama i u tohohle z toho cviku zapojujeme všechny tři hlavy našeho tricepsu, protože to nastavení tak na to je udělané. Vaše svaly se budou snažit zapojit, protože je tam velký přetížení a pokud si máknete na plný pecky, tak to samozřejmě poroste velmi dobře. Doufám, že aspoň vám, mně ten triceps moc neroste a to nevadí, nevadí, jdeme dál, musím se s tím smířit, ale budu se snažit na plný pecky to změnit, protože přece se nebudeme vzdávat, že jo? Další velmi dobrý komplexní cvik, u kterého je velmi dobrá pravděpodobnost na silové přetížení, to znamená všechny tyhle ty tři cviky, které jsme teďka po sobě měli, se hodí na začátek tréninku, pokud chcete začít budovat ten trénink od silovějších a náročnějších cviků, což je velmi logické, dokud na to je síla, měli byste dávat ty náročnější cviky, tak jsou dipy. Dipy neboli kliky na bradlech, abyste mě furt neotravovali, jo? Čas mi to připomínáte do nekonečna. Je to vlastně, chytnete se na bradlech a prostě jdete dolů, jdete nahoru. Dolů nadechujeme nahoru s kontrakcí, vydechujeme. Snažíme se lokty tlačit více k tělu, abychom zapojovali nikoli hrudník, nikoli ramena, nikoli záda, ale naše tricepsy. Snažíme se propínat nahoře v těch tricepsech, aby jsme tam dali další důraz na kontrakci a tím jejich zapojení. A pěkně dolů si využili vlastní váhu našeho těla, anebo přidanou váhu a využili dobře tu negativní fázi pro další přetížení, což je velmi jednoduchý u tohohle z toho cviku. Je to jednoduchý cvik, na který nepotřebujete moc vybavení, pouze se vlastně něčeho chytit a vlastně už můžete jet. Takže doporučuji zase 5 až 10 opakování, maximální váha, dobrá kontrola, dobrá kontrakce, dobrý přetížení. Fintička velmi jednoduchá u tohohle z toho cviku například je taková, že pokud už nemůžete a chcete si přidat intenzifikaci navíc, pořádně ty tricepsy rozsekat, tak vždycky negativní fáze je lehčí než ta koncentrická k zatnutí. To znamená, vy vlastně si můžete vždycky vyskočit do propnuté polohy a negativně přidat ještě pomalu 2-3 opakování navíc, abyste pořádně ty tricepsy přetížili a dali jim například i nový impuls pro růst. Další věc, přejdeme na vlastní váhu, jsou kliky na úzko. Velmi jednoduchý cvik na provedení, nepotřebujete fitko, můžete to dělat doma, to znamená, že pokud se nudíte, můžete si dát pár tisíc kliků, což třeba není optimální na budování svalové hmoty, protože jak jsem říkal, jako naturálové potřebujeme spíše těžší váhu na střední počet opakování, 5 až 10, 5 až 12, ale to neznamená, že by byly kliky nějak špatný. To znamená, že je můžeme využít například později v tréninku na dopumpování nebo můžeme dát velmi dobré kontrolované tempo, nebo si nám váš sparring partner může sednout na záda, aby to bylo trošku těžší. A zase to bude kvalitní komplexní cvik, žádná pumpovačka, to znamená lokty u těla, zpevněný střed těla, teď tentokrát budeme v pozici vlastně i planku, to znamená zapojíme střed těla, zapojíme stabilizátory, takže je to velmi dobrý například i nadržení těla. Sesadíme ramena dozadu, sesadíme ramena dolů a snažíme se za pomocí tricepsů vykonat pohyb. Po cestě dolů se nadechujeme, po cestě nahoru s kontrakcí vydechujeme a dáváme důraz na perfektní tempo, maximální zapojení. Pokud chceme jako boxeři budovat výbušnost, koncentrická fáze bude s maximální rychlostí, dolů můžeme jít kontrolovaně a negativně. Jo, takže i pokud budete chtít nějakou výbušnost, klik je velmi dobře kontrolovatelný cvik bez větších šancí na zranění, takže můžete využívat i po tyhle stránce jako například hlavní cvik, tahle ten klik. OK, dobře, jdeme dál. Velmi zajímavý cvik i s velmi dobrým názvem, možná může někoho vystrašit, jsou Skull Crushers, to znamená rozbíječ lebek. Je to vlastně od toho, že můžete vzít buď EZ tyč, nebo rovnou tyč, nebo jednoruční činky, můžete se posadit, spíše lehnout si na rovnou nebo mírně nakloněnou lavičku, lokty máte vlastně víceméně rovně, jako kdybyste dělali například tlaky. Lokty zůstanou na jednom místě, dáte je kousíček směrem nad hlavu a teď vlastně směrem na
čelo, pokud budete mít obouruční tyč, anebo vedle čela s jednoručníma činkama, půjdete s lokty do maximálního protažení. Nebudete mít ruku takhle, ale budete mít takhle, protože to přidá protažení vaší dlouhé hlavy, což je vlastně přednostní zapojení tricepsů tohle z toho cviku, protože když máte ruku nad hlavou, zapojete více tuhle tu část vašeho tricepsu, která potom je dominantní z tohohle pohledu, nebo z tohohle pohledu, nikoli z tohohle pohledu. U mě slaboučky. Takže vlastně vyjedete na čelo, nebo vedle vás, dá se říct, na úroveň vašich uší. V této oblasti tlačíte lokty k sobě, protáhnete se a jedete opět do kontrakce. Zde využijete to naklonění, kdybyste byli tady. Váha bude procházet šlachami a klouby, takže vlastně nebudete zapojovat triceps moc v téhle oblasti, krom zapojení. Proto máme ruku kousek nahoře, protože i teď v téhle protažené, teda vlastně zatnuté pozici, bude trošičku ta páka na triceps působit a bude ho zapojovat i nadále. Velmi dobrý komplexní cvik, potřebujete nějaký vybavení, potřebujete jednoručku, ale nepotřebujete tak velké váhy, pokud vás nebaví nakládat činku. Triceps rozbijete velmi kvalitně a to mi věřte, takže doporučuji vyzkoušet a občas zařadit do svých tréninkových plánů. No a srandička nakonec, když už jsme se z toho kompletního rozbití pomalu přesunuli na dlouhou naši hlavu, co bychom ještě mohli zařadit, extenzi lokte v pozici za hlavou. To znamená, maximální protažení naší tricepsové hlavy je v této pozici. Tohle je pozice, kdy například i protahujeme třeba mimo trénink, pokud byste chtěli zlepšit její mobilitu. Vlastně se opřete, vyšpolíte hrudník, držíte sesazená ramena, sesazené dozadu i dolů a vlastně protažená pozice, extenze lokte, zatnutá pozice, protažená, zatnutá, s protažením se nadechujeme, s kontrakcí vydechujeme, snažíme se mít loket na jednom místě, můžeme volit menší váhu, aby jsme se nevykloubili, až to nezvládneme a hodíme si to na hlavu, takže můžeme zařadit ten cvik na konec tréninku, dát 10 až 12 opakování, pěkný, pomalý, kontrolovaný tempo, jak dolů, tak nahoru, a dopumpovat, doničit po předchozích velmi těžších, náročnějších cvicích. Tenhle ten soupis cviků je teda taková naprosto základní klasická věc na tricepsy, samozřejmě ne do jednoho tréninku, ale postupně byste se měli třeba naučit podle mě tyhle ty cviky vykonávat, postupně byste se měli zařazovat do vašich tréninků a obměňovat to, abyste měli různou variabilitu a různý styl přetížení pro ty vaše tricepsy. Jo? Není vždycky dobrý cvičit 1, 2, 2, 3 cviky do nekonečna, protože tělo si rádo zvyká, my ho chceme občas šokovat. Nemusíme to nějak extra přehánět, ale měli bychom ho občas šokovat v rámci například jiného počtu opakování, jiných silových výkonů, jiných pauz, anebo úplně jednoduše malinko zvolit cvik. Třeba nás to bude i více bavit, což je velmi důležitá věc, protože to nebude pořád stejný, budeme zkoušet nové věci, nebudete třeba sami vědět, co vás čeká, když budete improvizovat při tom tréninku. Takže mějte nějaký svůj arzenál různých cviků připravených na danou partii, abyste případně mohli improvizovat, mohli jste dělat, co vás baví, mohli jste si vyzkoušet nové věci, mohli jste stimulovat svaly k novýmu růstu, novýma věcma a hlavně si to všechno užít, pořádně to zničit, napumpovat, aby to pořádně rostlo. A to by bylo všechno. Doufám, že se vám videjko líbilo. Doufám, že se budete těšit na pár netradičních cviků na triceps. Pokud tohle to máte zmáknutý a jste úplně v pohodě obeznámený s těma dvěma cvikama, tak doufám, že najdete nějaký další netradičnější cvik v tom dalším videu. Mějte se parádně, to by bylo všechno. aleslamka.cz/online-trenér. Jsem tady pro vás, pokud byste potřebovali společně se mnou máknout na jídelníčku, tréninkový plán, samozřejmě nějaký tricepsy cvičit, taky využívat vašich slabin, zlepšit je a zlepšit vaše disbalance, posunout se like superhuman někam dál, jsem tady pro vás. Budu se těšit, mějte se parádně a uvidíme se někdy u dalšího videa. Ať to roste. Čau.